Dobrý, krásný podvečer, vážení přátelé. Dneska máme opravdu horký podvečer. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je nově zvolený europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. Pane doktore, za prvé, dobrý večer, nebo dobrý podvečer. A za druhý, veliká gratulace ke zvolení do Evropského parlamentu. Děkuji. Doufám, že společně s panem generálem Hinkem Blaško, že tam budete v té frakci ENF hodně platný pro naši republiku. Já si myslím, že je to naší povinností. V první řadě by nás zajímalo, aspoň mě, jak jste se cítil v první chvíli, když jste se dozvěděl, že jste byl zvolen. Vy jste byli v tom volebním štábu, tam jste poslouchali nebo sledovali ty výsledky. No, já vás asi trochu překvapím, protože my jsme přece jenom doufali, že budou tři mandáty. To uteklo necelé 1%, což je teda asi 10% všech hlasů odevzdaných. Takže pro mě to bylo trochu zklamání. Takže jsem se necítil úplně nejlépe v tu chvíli. Nicméně tam zavládla radost, protože to byl vzestup z nuly na dva. Takže jako úspěch je třeba to přece jenom hodnotit. Já když tady byl před volbami naposledy Tomio Okamura, tak jsme se tam soukromně bavili a on se ptal na můj názor. A já jsem říkal, když to dopadne normálně, tak jako nováček v evropských volbách při té mediální masáži, tak určitě se dostane tam jeden mandát pan doktor David. Když to dopadne dobře, tak budou dva mandáty. A když to dopadne naprosto skvěle, mohly by být tři mandáty. Kolik jste odhadoval, tam takhle ještě řeknu, bylo spočítáno, že aby SPD mělo tři mandáty, potřebovalo 12% hlasů. Já jsem odhadoval, že bude mít SPD těch 12,5-13%, na ty tři mandáty by to stačilo. Zmýlil jsem se. Odhadoval jste spolu s... No, tři mandáty by stačilo něco přes 10. Jo, něco přes 10. No. Protože ono jako 15% odpadlo a samozřejmě potom při tom převisu se to rozděluje podle toho, kdo má největší zbytek. Takže, ano, ano. Takže jak říkám, někdo jiný spočítal, nikoli já, že tedy chybělo necelé 1% z toho celku. Je škoda, opravdu je to škoda. No nicméně zaplať pánbu za to, že má SPD dva mandáty. Takže to je tohle druhá věc. Jak to hodnotilo vaše okolí, vaši známí přátelé? Pan generál se tady včera přiznal, že lidi, kteří byli, nebo které považoval za přátelé, tak nejenom se od něj odvrátili. No, ne? Tak to je zajímavé, protože já naopak zjišťuji, kolik mám najednou přátel, o kterých jsem vůbec nevěděl. Ale no. To byla ta druhý extrém, že se k němu hlásilo spousta lidí jako přátel, který neznal. Ano, když zvítězíš, tak zjistíš, kolik lidí bojovalo na tvé straně. Ani, ano. Pane, které už jste se tam byli podívat ve Štrasburku, Bruselu? My jsme byli v Bruselu zatím na jednání, na takovém přípravném jednání frakce vlastně. Ano. Ta jednání probíhají v průběhu června, jak jsem viděl rozpis, ale nás tam výslovně nezvou. My jsme tam pozváni na 12. června. Ono taky to zastoupení zástupců České republiky není tak velké, aby naše přítomnost měla nějaký velký význam, čili tam jednají především zástupci velkých zemí, kteří samozřejmě se snaží se sjednotit na nějaké společné platformě, což samozřejmě není úplně jednoduché, protože každá země má svoje vlastní problémy, svoji vlastní tradici, svoje vlastní zájmy, takže najít jednotící prvky není tak snadné a kromě toho pochopitelně je tam taky jaksi zájem získat pozice, které by umožnily zástupcům té země více promluvit do toho, kam bude vývoj směřovat. Takže jako my s našimi dvěma mandáty z těch odhadovaných
nevím kolik přes 100, protože taky není jasné, doposud byly vlastně dvě frakce, které byly jaksi blízké programem. Tak je otázka, jestli se nesjednotí, uvidíme. Tak je, samozřejmě je tam otázka pana Faráže, který získal vlastně nejvíce mandátů z těch v uvozovkách euroskeptiků. Já to slovo odmítám, protože říkám, že my jsme unioskeptici nebo něco podobného, ale doufáme v budoucnost Evropy a o to nám jde, aby Evropa vůbec budoucnost měla. Nicméně takhle jsme označováni, tak ty skupiny byly dvě a navíc tedy pan Farage byl ve skupině vlastně liberálů, čili to je další skupina, která také jaksi má pochybnosti, když to řeknu hodně jemně, o smyslu Evropské komise, ale my se lišíme v tom, že oni jsou liberálové, čili oni se domnívají, že ta Evropa je málo liberální a máme za to, že je příliš liberální. Ano, ano. Takže se shodujeme pouze v tom, že jaksi mimo Evropskou unii, nikoli mimo Evropu, ale mimo Evropskou unii, by nám patrně bylo lépe. Samozřejmě při případném vystoupení by nastaly maximální sankce, tak jako to ostatně vidíme v případě Spojeného království, kdy se snaží v tom vyjednávání nabízet podmínky, které jsou těžko přijatelné a ta nedohoda potom se svaluje na Británii, že jaksi se neumí rozhodnout, ale když vám dá někdo špatné podmínky, tak to rozhodování asi není snadné. Ono to nakonec dopadne asi tak, že tam bude takzvaný tvrdý Brexit, to znamená, že, a to už jsem slyšel takový názor, že ty veliký sankce, které na ně, šílený sankce finanční, které na ně chce uvalit Evropská komise, takže Británie je nehodlá platit. A ona tohle to v podstatě řekl i Viktor Orbán, když mu vyhrožovali, vy si se pamatujete, určitě se pamatujete těmi stejně jako nám, 250 tisíc euro za odmítnutého migranta, ano. Tak Viktor Orbán řekl, že mu tam můžou na ty sankce dávat, jaký chtějí, ale že jim, Maďarům, nebude nikdo nařizovat, koho si tam do své země vzemou, a navíc, aby za to platili nějaké sankce, že na to můžou zapomenout. Takže ono to taky, tohle to může být jedna z cest. No to právě záleží na tom, v případě toho, že by vývoj směřoval k nějakým exitům, abych tak řekl, k nějakým odchodům, tak záleží na tom, v jaké kombinaci ty země by držely spolu nebo měly podobné stanovisko, tak aby bylo obtížné sankcionovat. Ano. Přeci jenom Itálie taky není nikterak malá. Má, myslím, asi 68 milionů obyvatel v současné době. Myslím, že dokonce více než Francie. Čili jaksi odchod Itálie by samozřejmě taky znamenal, že asi by bylo obtížné Itálii sankcionovat a tím i také ostatní země. No, ale některé země zase naopak lpějí na účasti v Evropské unii z nejrůznějších důvodů a je samozřejmé, že ta, řekl bych, vedení těch jednotlivých zemí spoléhá na Evropskou unii, že je udrží u moci. Máte na mysli které země například? Já mám na mysli skoro všechny. Že jaksi Evropská komise je vlastně drží u moci a že kdyby změnili názor, takže by ti konkrétní lidé, kteří tam nyní mají vedoucí postavení, že by o ně přišli. Co říkáte návrhu, nebo ne návrhu, ale názoru pana Junckera, který řekl, že v současné době, protože pořád je ještě Velká Británie de jure členem Evropské unie, takže 28 eurokomisařů za ohromné peníze, co si budeme povídat, takže to je zbytečné, že tam nemají co dělat. Oni nemají pracovní náplň. Takže by se vůbec nedivil, nebo by nevyloučil, kdyby těch eurokomisařů nebylo tolik. To znamená, že by to bylo ale zásadní průlom do současně zaběhnuté praxe,
kdy každá země, členská země, má právo na jednoho eurokomisaře. Jak se díváte na tenhle ten názor pana končícího předsedy Evropské komise? Zaprvé nevím, v jakém stavu byl pan Juncker, když to prohlásil. No, taky nevím. A za druhé je potřeba si uvědomit, že ti eurokomisaři nejsou jednak rovnocení, protože ty rezorty, abych tak řekl, které mají, jsou různě významné nebo bezvýznamné, nebo prostě nejsou podobné, pokud se jedná o jejich význam. A jednak ti eurokomisaři, jak si z titulu své funkce, nesmějí nijak zastupovat zájmy své země, což třeba paní Jourová dělá opravdu důkladně, že tedy opravdu zájmy České republiky nesleduje, což jistě jí přinese nějakou pochvalu ze strany Evropské komise. Jinak pan premiér se už vyjádřil, že bude opět navrhovat paní Jourovou na členku Evropské komise. Jenom připomínáme, tyto členy, ty Evropské komisaře, ty se nikdy neprobíhají žádnými volbami. Ano. Ty se navrhují a jenom je budete vy, Evropský parlament, schvalovat nebo neschvalovat. Ano. Jednotlivá jména. Ano, je možné, že někteří mohou být neschváleni, to je pravda, ale zase navrhovat je nebude Evropský parlament, což samozřejmě velmi omezuje jeho pravomoc. Ta struktura Evropské unie je jednoznačně nedemokratická, protože se to nedá srovnat s demokratickými zeměmi, kde existuje jaksi volený zákonodárný parlament. Zde je volený parlament, který ovšem není zákonodárný, a to je ten podstatný rozdíl. Čili ta legislativní iniciativa je na Evropské komisi výhradně. Samozřejmě, že by bylo takovým průlomem, kdyby tomu bylo jinak, kdyby tedy Evropský parlament měl zákonodárnou pravomoc a Evropská komise tedy pouze výkonnou, že v tom případě by možná jsme mohli i souhlasit s tím, aby Evropská unie pokračovala dál. Byla by to úplně jiná unie, než je dnes. Ano. Ale teď, když to vezmeme podle zase stávající legislativy, tak to, co jste teď říkal, pane doktore, tak o tom už mluvil i ve svém projevu na milánském náměstí Matteo Salvini. A de facto neexistuje žádná legislativní možnost, jak toto navrhnout, jak toto prosadit, aby byl Evropský parlament nejenom schvalovací mašinérií nebo neschvalovací, ale taky by měl byl ústavodárným, to znamená, že by měl právo navrhovat nejenom znění zákonů, pozměňovat zákony eventuálně evropské, ale i o složení Evropské komise a tohleto, ale jak vidíte nějakou cestu, jakým způsobem to prosadit, aby se ten schvalovací parlament změnil na ústavodární? Já tady žádnou, aspoň jak, co mám já vědomosti, myslím, tak že nevidím. Jediná možnost je, že ta situace se stane natolik neúnosnou, že to bude možná ústupový krok, aby tedy z té Evropské unie ti, kteří ji konstituovali pro zachování svých zájmů, aby ji udrželi aspoň v nějaké pozici. Podobně jako když tedy absolutističtí panovníci museli přistoupit na to, že půjde o konstituční monarchii, to samozřejmě taky nebylo z jejich vůle, ale bylo to jaksi vynuceno jaksi sílícím vlivem buržoazie, která v podstatě získávala takový politický vliv, že jaksi konkurovala absolutistickému panovníkovi a bylo potřeba najít nějaké východisko a tím východiskem byla teda konstituce, která samozřejmě postupem času se zase pod tím také měnila, takže čím dál více omezovala to absolutistického panovníka a čím dál větší pravomoci získávaly ty parlamenty, no. I když samozřejmě tehdy nebylo rovné přímé hlasovací právo.
všeobecné hlasovací právo měl jenom někdo, měli to jenom muži, ženy jenom v případě, pokud byly vdovami po majitelích velkého majetku a tak dále. Čili ty podmínky byly úplně jiné, nicméně ten tlak postupem času a vlastně z hlediska historického velmi rychle, v průběhu několika málo desítek let, vedly k zásadní proměně politické situace v Evropě. Já bych se vrátil do současnosti. Myslíte si, pane doktore, že v případě, že by některé další státy pohrozily eventuálním právě pro tu nedemokratičnost Evropské unie jako takové, pohrozily exitem, takže by se mohli vynutit změnu té legislativy, co se týče toho Evropského parlamentu. Já myslím, že to... Pod tlakem ta Evropská, to myslím, by to musela potom nějak udělat sama. No, to jedině, že by hrozilo, že nebude vůbec. Ano. Čili muselo by to být jaksi existenční ohrožení toho současného stavu. Já si to umím představit, předpokládalo by to výraznou kooperaci jednotlivých vedení jednotlivých členských států, včetně některých, aspoň některých významných, nikoliv tedy těch podměrečných. A za takových podmínek si to dovedu představit jako takový hromadný odchod, že by byl jaksi vynucen. Samozřejmě, že tady jsou různé páky, například barevné revoluce, různé sankce, odvádění pozornosti prostřednictvím médií od závažných problémů, snaha poštvat ty státy proti sobě, nalézat témata, ve kterých se neshodují, tak aby tedy k tomu souladnému jednání nedošlo. Divide et impera. No, to platilo vždycky a platí to všude. Další taková záležitost, která by mě zajímala, váš pohled na to. Já jsem si domníval, že tady euroskeptické, já vím, že to je špatné slovo, ale já to řeknu jinak, vlastenecké strany, které nechtějí nechat ze svých států udělat gubernie, tak že by mohli mít v tom parlamentu evropském blokační třetinu. A když vezmeme, že tam je 751 poslanců a ty poslanci těch vlasteneckých stran tam mají asi 181, myslím, jestli se možná se pletu, prosím vás, neberte mě, vážení přátelé. Já bych řekl plus minus. No. Plus minus. Tak to ona blokační třetina není. To znamená, že je potřeba, ale zase jsou tam na druhou stranu frakce, které mají v určitých bodech, třeba programu SPD a vůbec ENF, podobné názory. Mám teď na mysli například tu frakci, teď tím, jak se jmenuje, které je ODS, která má v některých případech podobné názory na to, že by nechtěla vytvořit z Evropské unie superstát, Spojené státy evropské. Myslíte si, že tady je šance se s takovými stranami vytipovanými sejít nebo s nějakými představiteli? No, já se obávám, že některé posluchače zklamu, protože lidé jsou vždycky netrpěliví, ale je to běh na poměrně dlouhou trať. Čili pokud já budu v Bruselu jedno volební období, tak je dost pravděpodobné, že se toho nedožijí, že se toho nedožijí ani ti, co přijdou v následujícím období po mně. Protože víme, že některé velké říše se rozpadaly velmi dlouho. Rakousko-Uhersko jaksi bylo na rozpad taky desítky let a vzpomeňme si, jak tomu čelilo. V tomto případě to bylo právě naopak, kdy jednotné Rakousko-Uhersko se rozdělilo tedy na rakousko-uherskou část a došlo k reformě veřejné správy v roce 1861, kdy se spousta kompetencí přesunula na jednotlivé země. To znamená, že oni naopak posílili ty jednotlivé země, které třeba nebyly národnostně jednotné, ale prostě převedli to částečně na zemskou správu. Samozřejmě v čele
těch jednotlivých zemích byla šlechta, vysoké úřednictvo a tak dále. Nicméně už to byl jaksi základ jaksi budoucího rozkladu, který zřejmě byl nevyhnutelný. Podobně to bylo třeba s Osmanskou říší. Samozřejmě, že to nelze vždycky srovnávat, protože těch příčin bylo více a byly různé, ale v podstatě ty velké mnohonárodnostní celky, které jaksi se nepřizpůsobují tlakům, tak aby vzali vítr z plachet těm iniciativám, protože víme, že velké části těch politických aktivistů českého národa vlastně postačovala ta autonomie v rámci Rakousko-Uherska, neusilovali o samostatnost. A i známá jména tam. Ano, a je třeba říci, že je otázka, jestli nakonec neměli pravdu. Já to nevím, jo. Ale je fakt, že vlastně ty Čechy, Morava, Slezsko, zejména Čechy a Morava, byly vlastně nejrozvinutějšími oblastmi Rakousko-Uherska vedle teda Dolních Rakous. I kulturně, to znamená, že například gramotnost tam byla nesrovnatelná třeba s Haličí a podobně. Čili mohlo to být jakousi výhodou existovat v rámci takového celku, ale pochopitelně, že ten na jedné straně se stupňující národnostní útlak, ale je potřeba si říct, že tady byla vždycky akce a reakce, že já jsem se zabýval historií psychiatrické péče, takže jsem si všiml, že kolem roku 1880 najednou přestaly být ty ročenky těch psychiatrických ústavů jenom v němčině, ale byly zásadně česko-německé. To znamená, že vždycky na jedné stránce byl německý text a na jedné stránce byl český text. A už to jaksi byl výrazem jaksi respektu k tomu sílícímu českému vlivu, který prostě bylo potřeba akceptovat, protože pokud by jaksi nebyla povolena uzda, tak v tom případě by došlo možná k ještě většímu tlaku. A krvoltám by mohlo být. Krvoltám. Zatímco já mám za to, že Evropská komise, neumím to 100% odhadnout, se chová poměrně racionálně, protože v době, kdy jak je zřejmé, přeci jen sílí odpor vůči některým jejím aktivitám, tak oni se snaží přitahovat šrouby, čili přibližují hrozbu výbuchu. Ano. Nebo pro nás je to naděje, pro ně je to hrozba. Hrozba. Pan Timmermans prohlásil, že jestliže tady se v určitých zemích, určité politické kruhy, teď měl na mysli především Itálii, Francii, šíří, že je moc liberalismu, tak on řekl, to se dá vylečit jedině větším liberalismem. Ano. A to znamená, že on by to nejradši už udělal tak, a dokonce nám i vyhrožoval silou, pan Timmermans, že léčí se spůrné státy, spůrné vlastenecké názory tím, že se ještě více přitáhnou šrouby. Ale to, pane doktore, přeci vy jste psychiatr, tak musíte přeci vědět, že ten šroub, když se utahne moc, tak potom závit praskne. A může následovat výbuch. No to jistě, a taky existují historické zkušenosti toho druhu, ale... Francouzská revoluce. No já jsem tady měl třeba na mysli kulturní revoluci v Číně. Číně, ano. Když bylo jaksi zřejmé, že řada těch nápadů, jakože každá vesnice si má postavit vlastní teda vysokou pec a podobně, a vyráběli ocelové předměty, které byly nepoužitelné. Takže že Mao Tse-tung prohlásil, že to je vidět, že ta kulturní revoluce ještě nefunguje, že potřeba ji zesílit. Ano. Jo, čili samozřejmě víme, jak to dopadlo. Čili někdy se ta nemoc léčí posílením těch patogenů. Jo, což samozřejmě racionální není. A jak si některé výroky pana Timmermanse nesvědčí
protože by vynikal nějakou zvláštní předvídavostí. Já jsem dostal tady informaci od Zdeňka Chytry, v pátek tady byl z Německa, protože on tam žije, pracuje, tak on pracuje pro AFD, tak že tam se v Německu běžně hovoří o tom, tady u nás v mainstreamu ani slovo, tady se u nás píše, že se s Angelou Merkelovou kývá kancelářské křeslo. Ale on přišel s tím, že se tam všeobecně tvrdí, že tam je ten takzvaný špicem kandidát, pan Weber, takže tam je jenom nastačená figurka, ale že se počítá s tím, že po panu Junckerovi to vezme právě Angela Merkelová. Pane doktore, kdyby to vzala pan Angela Merkelová, je potom vůbec naděje, že by se ten neblahé směřování Evropské unie zlepšilo, anebo by to ještě zhoršilo se to s podvedením Merkelové? No, můžeme to také brát, že naopak by to byla větší naděje, protože by se to rychleji rozložilo. Jedině tak, ano. Je to samozřejmě otázka, nehledě na to, že víme, že řada těch představitelů Evropské unie byli dříve neúspěšní, téměř bez výjimky pravicoví politici, kteří tedy ve svých zemích prohráli volby, tak poté byli instalováni do funkcí jako, jak se říkalo za minulého režimu, osvědčené kádry. Čili jestli takhle se bude postupovat dál, tak se dočkáme zajímavých věcí. No. Má to už některé rysy, a upozorňoval na to i Václav Klaus, má to některé rysy jaksi poslední fáze vývoje Sovětského svazu, kdy oni už taky nebyli schopni vnímat nutné změny a posilovali ten režim, který byl příčinou těch problémů a nikoliv jejich řešením. Takže já mám takový dojem, že pokud by se tam Angela Merkelová teda byla instalována, protože se nedá říct zvolena instalována, takže by to mohlo zvýšit i v dalších státech odpor, protože ona by šla jednoznačně za tím cílem, a to je vytvoření superstátu. Vys podpis, co říkáte tomu, že se tam podepsal pan Macron a paní Merkelová pod takový ten memorandum v Cáchách, myslím, že to podepsali. Německý Aachen, aby mě nikdo nedával. Tak, že v podstatě chtějí vytvořit superstát pod vedením Německa za přisluhování Francie. A to, kdyby tam, a vidíme, že Macron, prezident francouzský, že dělá všechno pro to, aby k tomu to došlo. Ale četl jsem i komentáře, že už toto spojenectví taky má trhliny. Já nejsem takový znalec, abych se k tomu mohl vyjadřovat. Taky nevím, které informace je možno v tomto případě pokládat za pravdivé, protože to se těžko ověřuje. Ale myslím, že z tohoto mraku asi pršet nebude. No. No tak oni tam vždycky, myslím, teď už nemluvím o Macronovi a Merkelové, ale mluvím o národech, Francouzi a Němci. Ty se nikdy neměli moc rádi, že jo? Dvě světové války, takže tam bych si myslel, že tam ta podpora nebude. Jenom taková perlička. My, když jsme byli se ženou ve Francii se podívat na ty kulturní památky nádherné, ještě jsme to chytli za minutu 12, protože to bylo v roce 2014, než byla migrační vlna, tak já, idiot, jsem se ptal na cestu německy v Paříži. A nebavil se se mnou ani patník. A takže potom jsem se bavil s tím recepčním a on mi říkal, no to musíte mluvit anglicky. Němce my tady nemáme rádi a německy vůbec nikdo nechce mluvit. A zrovna dneska jsem slyšel od jaksi dlouholetého asistenta působícího ve Štrasburku, že ve Štrasburku si zkusit objednat v restauraci jídlo anglicky, taky nevede k cíli. Takže jak si oni... Jedině francouzsky. Ano, oni, byť by ta francouzština byla špatná, lámaná, tak oni to akceptují, ale pokládají se jako téměř osobní urážku, pokud se na ně mluví nějakým cizím jazykem.
No tak to, když jsem se ptal potom těch policajtů anglicky, tak už teda jako mě odpověděli normálně. No. Policista ano, to mohu potvrdit. No ale německy ne. No. Německy mi policistka nerozuměla. No. Tak třeba neuměla. No já si myslím, že oni se tam učí policisté angličtinu. No. Tak jako v no, ne, Itálii. Říct, že ty národy jako spolu příliš se v lásce nemají Němci a Francouzi, takže ta smlouva Macron-Merkelová to byla jenom... To myslím, že nebude ten hlavní problém, ale myslím si, že tam těch konfliktních zájmů bude celá řada. Pane doktore, jak jste vnímal během té volební kampaně a po volbách fakt, že jste kandidoval za SPD, protože na žádnou jinou stranu, která kandidovala do Evropského parlamentu, byly 40, tak nebyl vyvíjen takový tlak, jako právě na SPD. Setkal jste se s tím vy i osobně? No tak jaksi mimo média jsem se s tím nesetkal, právě naopak. Já jsem byl překvapen, že mý přátelé, a nejen přátelé, ale známí zprava i zleva, mě vyslovovali podporu zřejmě upřímně, což tedy přičítám tomu, že jako moc velký výběr ani není. Jo. Já to nepřičítám kouzlu své osobnosti, ale prostě tomu, že jaksi alternativy nebo varianty, koho volit, asi byly ještě méně přitažlivé pro ty voliče. Takže já jsem se s tím nesetkal, ale v médiích jsem se s tím setkal. V těch médiích, která vlastní pan Bakala, to bylo zcela zřetelné. A to bylo v nějaké také v takzvaných veřejnoprávních jsem se s tím setkal. Ale nesetkal jsem se s tím v Primě, na Nově, v některých rozhlasových stanicích. Čili ten přístup byl různý. Jako Český rozhlas byl celkem korektní, ono to samozřejmě vždycky závisí také na tom konkrétním redaktorovi, ano. Jak se k tomu staví. No já jsem viděl záznam, neviděl jsem to celý, jedné vaší diskuzní pořadu v televizi, kde teda na vás bylo jich jak strašně víc a tam bylo úplně evidentní vidět, že chtějí SPD a jejich kandidáta zadupat do hlíny. No tomu se nemůžete divit, tak co si budeme zastírat, je to určitá forma korupce. Evropská unie je živý, co si budeme zastírat. Jako samozřejmě, že zřejmě bude platit i mě, jo, jako, ale... Zřejmě neurčitě. No jistě, ale jako to neznamená, že budu teda tancovat, jak se píská. Protože ale dnes jsem slyšel od zase jiného zkušeného asistenta europoslance, že je jim velmi dáváno najevo, pokud těm příslušníkům těch řekl bych nikoli prounijních subjektů, že jsou nežádoucí a že jsou vůči nim prováděny různé takové drobné ústrky, jako že se jim ztrácí pošta, nebo že jsou jim pozdě vyřizovány některé záležitosti. Na schvál, kapric. Jako na schvál, jako aby se jim dalo pocítit, že tedy jsou nežádoucí. Nicméně je potřeba si uvědomit, že není ani potřeba mít většinu, ale jaksi je rozdíl, jestli máte 10% nebo 20%. To už je přeci jenom rozdíl a přeci jenom musíte s takovou částí celku už jednat z větší vážností, než když je zcela nepatrná. Tady oni nás taky, my jsme prosazovali teda SPD, jsme říkali, volte 1,8, protože jsme to vytipovali, že to jsou dva nejvíc volitelnější kandidáti z celé té kandidátky. Byl to náš subjektivní názor, nakonec se ukázalo, že jsme to vytipovali dobře. A tak nám kolikrát říkali lidi, a věřím tomu, že i dotazy na vás takové můžou padnout,
Co může 21 poslanců, teď mluvím za Českou, celou Českou republiku, v tom ohromném celku znamenat? Ale oni těch 21 poslanců, a to se ptám na váš názor, oni přece nejsou v jedných, oni jsou roztrkaný do různých frakcí. Samozřejmě. Takže tam se nejedná o to, jestli se bude hájit zájem České republiky jako celek 21 poslanců, ale jako jednotliví členové různých, různě silných frakcí. Je to tak? No samozřejmě, ano, tak to je. Čili samozřejmě jaksi váha našeho hlasu není nějak ohromující. Je zhruba tedy 3,5krát slabší než v Národním parlamentu, kdy teda jednotlivý poslanec tam je ku 199 jiným poslancům, když to tady jeden je ku 750, což je samozřejmě přeci jenom rozdíl, ale takhle se na to nemůžeme dívat, to bychom zrovna tak nemuseli vůbec chodit k volbám, protože co je to jeden hlas proti dalším 4 milionům voličů, kteří přijdou k volbám, nebo tolik jich tady nechodí teď, ale mohlo by přijít. Tak oni přišli při poslední prezidentské volbě, tak to bylo 66 a nějaké drobné procent a máme 8,5 milionů voličů. Ano. To znamená 66%. To bylo přes 4 miliony. To bylo 4,5 milionů lidí, ano, tam bylo. Co říkáte, že před 5 lety přišlo k volbám 18,3% a teď přišlo o 28,3%. O 10% lidí přišlo k volbám do Evropského parlamentu víc než před 5 lety. Pane europoslanče, čím si vysvětlujete ten 10% nárůst zájmu o evropské volby? Nebo o volby do Evropského parlamentu? No tak možná se posluchačům bude zdát, že jsem ve svých úsudcích opatrný, ale jako vím i ze svého oboru, jak je, myslím, z přírodních věd, jak je obtížné tedy nakládat s některými statistikami, které mohou být na první pohled zjevné, jak co je, ale ty příčiny mohou být jiné. Mm-hmm. Ještě tím výraznější je to ve společenských vědách. Čili můžeme si to vysvětlovat různě. Já si myslím, že ty volby byly víc, jak se říká česky, v úzovkách vyhecované. Mm-hmm. Že dnes jsem slyšel názor, že jaksi byl větší tlak na to, aby lidi šli k volbám, protože čím více půjde lidí k volbám, tím méně uspěje SPD, se předpokládalo. Ano. Ale to není proto, že by SPD mělo tak tvrdé jádro a takový velký jaksi nezájem ostatních voličů, ale je to tím, že řada voličů bohužel podléhá přesvědčení, že neoblíbenou Evropskou unii potrestají tím, že nepřijdou k volbám. Stejně tak je to se Senátem, ale pak se nemůžeme divit, že jsou zvoleni někteří exoti, kteří pak nás překvapují svými nápady a svým vystupováním, svými návrhy a podobně. Prostě nepřijdeme-li k volbám, tak se nemůžeme divit. A to je v podstatě další otázka směřovala přesně k tomuhle tomu. Bylo vám vyčítáno a taky i dokonce i weby, které o sobě tvrdí, že jsou alternativní, tak jak si může SPD, která je pro vystoupení z Evropské unie, tak jak si může dovolit chtít na lidech, aby volili své zástupce právě do té neoblíbené Evropské unie? A spoustu lidí na diskuzích jsem četl, tak oni říkali, já jsem proti Evropské unii, tak já tam nikam nepůjdu, dám si nohy na stůl, dám si kafe a vůbec nepůjdu volit. Evropská unie mě nezajímá. Takže přesně to naplňuje to, co jste tady říkal. No tak já si myslím, že je potřeba se snažit, já vím, že to bude velmi často neúspěšné, vysvětlovat těm lidem, že oni se sice nezajímají o Evropskou unii, ale to neznamená, že by Evropská unie neměla vliv na ně. Naopak, a jestli oni nebudou uplatňovat vliv na Evropskou unii, tak tím nepomine vliv Evropské unie na ně. Jo, čili jako samozřejmě, že hlas jednotlivého voliče je tedy téměř zanedbatelný, ale ve svém součtu má značný význam. Já to vždycky přirovnávám k jedné kapce vodě a potom k povodní. Když je hodně těch kapek, tak podívejte se, co dokáže povodeň. A to je s těmi voličskými hlasy taky. Co říkáte tomu, že mnoho lidí nešlo k volbám jenom proto, že tvrdili,
za prvé, že nechtějí Evropskou unii, že jsem, a za druhý, já nebudu nikoho volit, abych jim vydělával tak strašný peníze z mých daní. A přičemž si neuvědomují ty lidi, že když nepůjdou k volbám, tak tam půjde někdo jiný, no jistě, z jiné no. strany, a ty peníze stejně dostane někdo jiný. Ale no jistě, no. Kde se, pane doktore, bere takové myšlení těch lidí, a je to dost časté, ano. Co bych volil někoho do Evropského parlamentu, aby si viděl takové prachy? No tak samozřejmě je to chyba úsudku, platí to obecně všude v té takzvané západní společnosti jsou politici velmi neoblíbení. Ano. Takže já proto si myslím, že to je jeden z důvodů, proč je tak nízká volební účast obecně, že oni jak si chtějí se pomstí těm politikům, které nemají rádi, tak nepřijdou vůbec k volbám. Takže tohle je jenom jako speciální případ stejného úsudku, stejně chybného úsudku. Je to tak. Další taková zajímavá otázka. Například nejvyšší volební účast byla třeba v Belgii. Tam bylo asi 92%. Ale tam jsou volby povinné. Ano. Proč? A jsou tady vyskytují se třeba pan prezident Miloš Zeman to prosazuje, aby byly zase volby povinné. Já jsem proti tomu, ale zeptám se vás, myslíte si, že kdyby byly povinné volby, že by to mohlo něco změnit na názoru lidí a zvolených lidech, poslancích nebo zástupcích lidů? Já si myslím, že určitě, protože když by jaksi jít volit bylo téměř nevyhnutelné, no tak už by více přemýšleli o tom, jak využijí této své možnosti. Jestliže tady mají druhou možnost nejít volit vůbec, tak o tom ani neuvažují. Víte, já se musím přiznat, že já nemám rád musy. Jo. No, kdo by to měl rád? Tak. Jako všichni máme rádi takzvanou svobodu. Svobodu, přesně. No. Ale já se musím přiznat, už je to promlčené, je to víc jak 30 let. Já, když jsem musel chodit za minulého režimu k volbám, tak jsem si sebou nosil tašku, dostal jsem tam ty lístky, ale já jsem v té tašce měl prázdný bílý lístek a ten jsem tam do té obálky vždycky hodil, protože jsem nechtěl volit. Myslíte si, že kdyby byly volby povinné, že by se toto nedělo, anebo by se tam napsal ještě na něj peprná hesla? No samozřejmě, že by se to v nějakém procentu dělo, nicméně taky by to vedlo k tomu, že by se ty politické subjekty chovaly trochu jinak. Protože by se museli snažit mobilizovat nejenom tedy své tradiční voliče, ale i tu část lidí, kteří by jinak váhali, zda vůbec k volbám půjdou. Takže vy jste všeobecně proto, aby byly volby povinné? To jsem neřekl. Ne, já se ptám. To jsem neřekl. Jak se na to díváte? No, já bych to nechal rozhodnout ve volbách. To vám může zdát bizarní, ale já si myslím, že lidé ve volbách by mohli rozhodnout, jestli volby mají být povinné. A tomu by mohla teda předcházet, nebo měla diskuze. Předcházet velmi důkladná diskuze celonárodní, co tedy přináší to, když volby jsou povinné a co přináší, když volby nejsou povinné. Titíž lidé, mnozí z těch lidí, kteří říkali, že nepůjdou volit Evropskou unii, protože ji nemají rádi, tak titíž lidé tvrdí, že by mělo být referendum, aby mohli se lidi vyjádřit. Přičemž volby jsou svým způsobem referendum. No, nepochybně se to tak dá brát, ano. Takže jaký je rozdíl mít vypsané referendum anebo jít k volbám? Já ty lidi nechápu. No, tak jako všechna slova mají takzvanou konotaci, to je nějaký jaksi citový příznak, takže přízvuk, takže jako slovo referendum v řadě lidí zní velmi pozitivně a slovo volby, ano. Řekněme, spíše neutrálně v té své většině. Takže další věc. Včera zase se konala demonstrace, já tomu říkám Pražský Majdán, podle pořadatelů, a to je taky zajímavé, podle pořadatele pana Mináře, který se objevil jako duch stroje od někud, tak tam bylo 120 tisíc lidí. Já si pamatuju, že když byly naposledy velké odborářské demonstrace, takže tam říkali ty odboráři, že to odhadovali na 140 tisíc lidí, ale okamžitě policie řekla 80. Tady v tomto případě
pan svolavatel Minář řekl 120 tisíc lidí a bere se to jako mernou minci, to mě teda zarazilo. Ale jak se díváte na tyhle ty demonstrace, které požadují odstoupení premiéra Babiše, odstoupení prezidenta Zemana a paní ministryně spravedlnosti Benešové? Jak se díváte na tyto akce těch lidí? No tak já si myslím, že to je zcela legitimní, že oni mají možnost vyjadřovat svůj názor nepochybně, no ale současně by mě také zajímalo, kdo to tedy organizuje, kdo to platí tu organizaci, protože to by nám jaksi napovědělo, odkud fouká vítr. Taky jaksi není náhodou, že takzvaná veřejnoprávní média to značně podporují. Ano, to, Česká televize zve v podstatě na ty demonstrace, čili je to další taková nevolená politická síla, která má velmi blízko k některým politickým stranám. Nicméně já si myslím, že jaksi k rekonstrukci vlády asi nedojde na základě tohoto. Jestli vzpomeňme, že tady byly už akce jako Děkujeme, odejděte, kde několikrát přišlo velké množství lidí a musíme si položit otázku, co ti svolavatelé vlastně nabízejí, jak si v pozitivním smyslu. To je přesně, já jsem se nedozvěděl, oni chtějí A a neřeknou B. Ano. Protože já jsem se na to koukal z legislativního hlediska. Pan prezident Miloš Zeman, když jmenoval teď po druhé Andreje Babiše premiérem, aby sestavil vládu, která dostala díky komunistům důvěru, tak už tehdy prohlásil, že pokud by tu důvěru Andrej Babiš nezískal, takže ho osloví i po třetí. A takže kdyby i teďka premiér dal demisi, s ním celá vláda, tak by prezident Zeman pravděpodobně zase se pověřil sestavením vlády vítěze voleb, tedy Babiše. Tak proč tady nejde jenom o to, že Babiš je vítězem voleb, já k němu nechovám žádnou zvláštní sympatii. Ale vyhrával by. Ale no nejenom, že vyhrával, on neměl většinu, jo, čili měl v podstatě třetinu hlasů, ano. Ale je otázka, jestli se vůbec dá složit nějaká vláda jaksi bez Babiše. Já si myslím, že se žádná vláda, která by měla většinovou podporu, vůbec nedá složit. Já si to myslím právě taky, proto říkám, že... Čili jako, že by třeba pověřili takového Petra Fialu, aby složil vládu, no to mně připadá jaksi směšné, to je jako pana ztráta. Pana třeba. To je ztráta času. No, jistě. Protože jaksi oni by neměli šanci získat nadpoloviční většinu všech poslanců. Aby získali důvěru, samozřejmě, ano, by mohli vládnout bez důvěry a pak by jim to nevadilo určitě. Protože i kdyby teďka chtěli zase tlačit... Nebo pana Bartoše třeba, jako další veliká strana s množstvím zajímavých myšlenek. Ano, to jsou velmi zajímavé myšlenky. No. Mimochodem ztrácí. Už Piráti se, jak se projevují, tak ztrácí. Zaplať pámbu. No to jako... Že te preference jdou dolů. To jo, ale ještě pořád neklesli pod tu úroveň, kterou měli při minulých volbách. Po volbách rostla, teď zase klesá, ale ještě neklesla na těch 11%. Co jsem to chtěl, ještě jsem chtěl jednu věc. Co se týče těch milionů chvilek. Vy jste říkal, že kdyby jsme věděli, kdo to financuje, takže bychom věděli, odkud fouká vítr. Ale my to přece víme, podívejte se, kdo tam vystupuje. Vystupují tam lidi, oni vyčítají, a to je otázka, oni vyčítají Babišovi se zájmu při dotacích. A vystupují tam herci, umělci, kteří jsou závislí na dotacích. Oni bez těch dotací by se neuživili. Má to, pane doktore, logiku, aby vyčítali něco? A znova opakuju, já jsem proti Babišovi psal články, dělal jsem proti němu pořady a nemám ho rád, protože to je gauner, ale vyhrál volby a vyčítaj mu, že jeho firmy berou dotace a sami přitom ty herci, umělci bez dotací by nepřežili. Vysvětlete mi to jejich myšlení. Jo, v tom nevidím žádný velký problém. Oni jsou přesvědčeni, že oni si ty dotace zaslouží a
Předseda vlády si je nezaslouží. Proč? Protože oni konají dobro a Babiš nekoná dobro. To jako cokoliv si může člověk zdůvodnit, když chce jakoukoliv svoji aktivitu. Teď další taková věc, jak se stavíte, a toto je otázka přímo na vás. Prezident Miloš Zeman podepsal zákon o zdanění restitucí církevních a skupina senátorů a poslanců to dala k ústavnímu soudu. Uvidíme, jak rozhodne ústavní soud. Kdybyste byl v parlamentu, v českém parlamentu, zvedl byste pro zdanění církevních restitucí ruku, nebo byste byl proti tomu, aby byly zdaněny? Já bych především nezvedl ruku pro ty restituce. No tak to je jasné. Pro tento způsob restitucí. Církvi měl být vrácen ten majetek, který ona opravdu vlastnila v nějaké relevantní době. Nikoliv tedy, že se to provádělo touto výčtovou metodou, že si řekli, co chtějí. Jo. Ano. Já, když jsem byl ještě v zastupitelstvu, tak vím, že tam někdo přišel s tím, že církev žádá nějaký pozemek na okraji té městské části a ten člen rady řekl, no, nepodařilo se zjistit, komu to patří, oni to chtějí, tak jim to dáme. Hmm. Já jsem řekl, no pozor, vy nemůžete nic dávat, protože to není vaše. Ano, ano. Jo, čili jako oni musí doložit, že jim to patří podle nějakého zákona, když to nedoložejí, tak to, že si o to řekli, přece není žádný relevantní důvod, aby to získali. Čili samozřejmě to zdanění, jako, že mají zdaňovat dar, který jim nenáleží, nebo jim z velké části nenáleží, je samozřejmě jedna bizarnost na druhou. Ale asi je to teda aspoň přijatelné řešení. Přičemž všichni se tváří, že zítra bude konec světa a že všechno, co se tady děje na věky, taky byly doby, kdy církev žádný majetek nevlastnila, pak nějakého majetku nabyla, pak ho zase pozbyla v souladu jaksi s tím poválečným uspořádáním, mám na mysli první světovou válku. Jsem prezidenta Masaryka. Ano, kdy pozbyla velmi značného množství tedy pozemkového majetku a tak dále. A navíc část toho majetku měla církev pouze ve správě. Já nejsem expert, ale to je celkem zřetelně doloženo. Takže jako já tady mluvit o dodatečném zdanění nějakého daru, který neměl být darován. Ano, neměl. Jo, čili je to problematické poněkud. Ale pan kardinál Duka tvrdí, že teď se na něj veřejnost dívá na katolickou církev jako na nějaké hrabivce a že oni tak nejsou, že chtějí spravedlnost a takhle. Přičemž já jsem si to našel. A on je tím překvapen. No, asi je. No, ale já myslím, že není. Víte, co jsem si našel, pane doktore? Ano. V současné době církve podali 1368 žalob na dodatečné vydání majetku. Z toho 1305 jenom katolická církev. Těch ostatních několik desítek církví jsou ten zbytek. Tak kdo má pravdu, pan kardinál Duka nebo ti, kteří tvrdí, že církev je hrabivá a že jedná v rozporu s Biblí? No tak jestli žádáte něco, co vám právem náleží, a teď otázka, jakým právem samozřejmě, no tak nemůže vás nikdo jaksi obviňovat z hrabivosti. Jo? Když tedy usilujete o něco, co vám nenáleží a náležet nemá, no tak můžete být označen jako hrabivý. No a to je samozřejmě ten spor, jakým právem, jo? Z jakého titulu má být co vydáváno. Z těch soudních případů bylo 240, asi okolo 240 plus minus nějaký, bylo vyřízeno a ani v jednom případě žalující strana nezískala to, co žalovala. To znamená, že jí nebylo vydáno to, co soudem, to, co požadovala, protože na to neměla nárok, soudní výnosy. Tak tady vidíme aspoň, jak to chodí, ale tady se strašně rozčilují lidi,
teda církevní hodnostáři, že by jim něco bylo ukradeno. Pane doktore, pamatujete se, určitě si pamatujete na výnos kardinála, nebo výrok kardinála Františka Tomáška v 90. letech, který chtěl vydat 165 církevních staveb a když mu je stát vydal, tak on prohlásil, a že toto jsou veškeré naplněné požadavky katolické církve. A podívej, proč vůbec k tomu ten Topka to navrhovala, proč k tomu sáhli? No to nebyla důvod? Jenom Topka, jako samozřejmě taky. ČSSD taky. ČSSD taky, ano. No, tak jako... Počkejte, ale ČSSD ne. ČSSD no. Přece pro to ruku nezvedli. No, já se jako pamatuju na ta jednání v těch orgánech, když jsem byl ještě členem, no. kde tedy pan Sobotka hovořil o tom, že samozřejmě se to vydat musí. Že on jenom je proto, aby to bylo pomalejší, to vydávání. Tak to je pro mě novinka, protože on vyhrál, Sobotka, ČSSD vyhráli volby, ty předešlé, jenom proto, že slíbili voličům, že se budou zabývat církevními restitucemi, zdali to bylo nebo nebylo oprávněné. A vy říkáte, že on... Tohle to řekl jenom jako volební heslo, proto taky asi dopadlo ČSSD. No, bylo to volební heslo, no, tak jako pokud se někdo chová tímhle způsobem, tak samozřejmě se nemůže divit, že ztrácí důvěru. Ano. Poslední otázka před přestávkou. Vy jste byl dlouho členem ČSSD, byl jste ministrem za ČSSD, byl jste jedním ze tří statečných, kteří hlasovali proti přeletům při bombardování Bělehradu. Kdo byli ti další dva? No, tak byl to Eduard Zeman. Eduard Zeman. A pro mnohé to bude překvapující, a Vladimír Špidla. Byl taky proti? Ano. Tak to jsem, o Zemanovi jsem věděl, protože jsem s ním dělal pořád. Mě to taky bohužel, tehdy překvapilo. Bohužel, nebo Štíkem Eduardem Zemanem. Ano, já jsem se ptal Vladimíra Špidly. No. Proč teda hlasoval proti. Ano. Mě to překvapilo, že on byl vždycky jaksi velmi lojální a on řekl, protože jedinou obětí budou Srbové. Ano. Měl pravdu. Tak to jste mě překvapil, protože já jsem pro pana Špidlu neměl slovo dobré, abych se přiznal. No, také tam byly dvě hlasování. Ještě tam bylo hlasování, jestli se souhlasí tedy jak si s těmi civilními oběťmi, jak si collateral effects, jako, to znamená takové ty, že občas při tom bombardování zahyne nějaký civil, že nebudou bombardovány jenom vojenské objekty. Nebyli. O tom se taky hlasovalo, ale já nemám rád, když mi někdo jako připisuje nějaké mimořádné hrdinství. Za prvé, já bych sám se sebou nevydržel, kdybych prostě jednal jaksi v rozporu se svým přesvědčením. Já bych se sebou měl problém. Jo. To asi každý slušný člověk, ale... Ale je potřeba si uvědomit, že já už jsem jako tušil, zejména po tom prvním hlasování, že to stejně neprojde, jo. Jo, nebo přesně řečeno, to stejně projde. Jo. Takže jako být proti potom není tak obtížné, jako když jste tím jazyčkem na vahách. Ano, jo. Ano. Takže to je třeba říct, on taky v tom jenom hlasování se zdrželi hlasování další dva ministři. To znamená, že v podstatě nebyli pro. Což, ano, zdržení znamená nesouhlas. No, což samozřejmě takové měkčí vyjádření jaksi nesouhlasu. Ano. Kteří to byli? Byl to ministr zemědělství Jan Fencel a ministr průmyslu a obchodu. To byl dlouhý? Ne, Miroslav Gréger. Gréger. No, každopádně jste šel proti proudu, protože většina vlády... Ono je potřeba na druhé straně si uvědomit, jaká tehdy byla atmosféra. Jo? Protože 14 dní potom, co jsme tam vstoupili. No a z dnešního hlediska už se to velmi těžko vnímá. To je jako když dneska ty mladí lidé
hovoří o tom, jaký to bylo v 50. letech, a bych je chtěl vidět, jak by se chovali oni. Já si myslím, že mnozí z těch pirátů by nosili modrou košili a byli funkcionáři ČSM. Jo. Jsem si tím naprosto jist. Jo. Já je zažil. No, čili já si nedělám žádný úze, ale je potřeba si uvědomit, že v té době, kdy se o tom hlasovalo, byla taková atmosféra, že následujícího dne, protože se to nějak proláklo, přestože to bylo uzavřené jednání vlády, nebo vlastně tajné jednání vlády, tak některá média jaksi spílala vládě za to, že si vůbec dovolili o tom jednat. Jo, je přece že potřeba samozřejmost podpořit naše spojence. Jo, teďka je otázka, jestli my chceme být spojeni jako s takovými akcemi. Vraždami civilistů. Pane doktore, máme po 20. hodině, my si dáme přestávku. Ano. A vy, vážení přátelé, můžete psát na pana nového europoslance Ivana Davida SMSky s dotazy na telefon 731 720 756 a nebo i po 8:45 přímo volat do vysílání. Takže my si dáme teď tu přestávku a pustíme pár písniček. Je po přestávce, vážení přátelé, a já tady ještě jednou vítám pana nového europoslance, pana doktora Ivana Davida. Dobrý večer. Dobrý večer. Vážení posluchači, já mám ještě jednu otázku na srdci, než dám prostor vám a vašim otázkám. A byl bych rád, aby nám to pan nový europoslanec vysvětlil. Já jsem se dočetl, že dneska si pozval na zítřek, myslím, prezident Miloš Zeman, velvyslance Ruské federace, s tím, aby mu vysvětlil, proč Ruská federace označila vojáky, kteří přišli v srpnu 68 k nám do republiky, jako válečné veterány. Panu prezidentovi se to nelíbí. Jak to vidíte vy? Mají být označení veteráni? Když tady válka nebyla. No zase, jak si vyplývá z té obecné představy, že když je někdo válečný veterán, že to je někdo zasloužilý, tedy že ho máme vnímat pozitivně, ale ono to neznamená nic jiného, než že přežil nějaké válečné operace, pobýval nějakou dobu ve vojenských akcích a proto se stal veteránem. Spojené státy mají veterány, kteří bombardovali Vietnam, Koreu, ještě někteří přežívají, kteří bombardovali Koreu, kteří tam schazovali napalm a Agent Orange jako defoliant, který do dneška vede k tomu, že se tam rodí děti s různými teratoadami, tedy jaksi takzvané zrůdy. Takže samozřejmě těch amerických vojenských operací byla celá řada. Asi bychom na ně také nebyli hrdí. Tváříme se, že se nás netýkají, přitom říkáme, že tedy Spojené státy jsou naši spojenci. Já nevím, jestli jsme se s nima spojovali proto, aby bombardovali některé země, které je nijak neohrožovaly. Nicméně to bylo jaksi v zájmu části, řekněme, amerického hlubokého státu. A to se týká všech armád na světě, taky samozřejmě české armády, která se účastní internacionální pomoci v Afghánistánu. Také jsou to veteráni a pokud někdo na ně útočil, tak pan prezident se jich zastával, že tedy jsou to hrdinové. No tak je možné se tak na to dívat, že jsou to hrdinové, ale jako v čem se to liší od účastníků jaksi vojenských akcí jiných armád. Tím samozřejmě nechci říct, že bych byl rád, že jsem vstoupila sovětská vojska v roce 68. Mně bylo 16 let a naší generaci to dramaticky změnilo život. A nejenom tedy naší generaci. Takže a to nikoli k lepšímu, s výjimkou zase některých lidí, kteří i na spáleništi si přizývají svoji polévku, jak napsal Karel Čapek. Takže
Samozřejmě, že jsem nebyl rád, že jsem vstoupila vojska, ale proč tito vojáci nemají být veteráni, když to přežili a sloužili v armádě, a proč jiní veteráni mají být, jenom proto, že se to týká tedy naší země, což nám nezáleží na tom, jak se některé armády chovají jinde, jako neodsuzujeme útočné války. Nehledě na to, doktore, že prezident Miloš Zeman se může rozčilovat, jak chce, je to rozhodnutí Ruské federace a jejich úřadů, a já si myslím, že na tom asi nic názor pana prezidenta nezmění. Já podrobně samozřejmě neznám, o čem se tam hlasovalo. Pochybuji, že by se tam hlasovalo specificky jaksi pouze o těch vojácích, kteří se účastnili té operace v roce 68. Pravděpodobně, nevím, se tam rozhodovalo o jaksi široké kategorii vojáků, mezi nimiž jsou i tito. Jasně. Jo, copak oni se sem sami poslali, oni samozřejmě jaksi plnili své povinnosti zrovna tak, jako ti američtí vojáci, kteří schazovali bomby na Srbsko, kde tedy bylo ke 3000 jaksi lidských obětí a kde hlavním výsledkem byla americká základna v uměle odděleném státu Kosovo, naprosto v rozporu s mezinárodním právem. Takže jako myslím si, že s tím můžeme nesouhlasit, ale pokud jsme korektní, tak bychom měli přikládat stejný metr na jaksi stejné jevy a hodnotit je všechny stejně. A pak by nám nezbylo, než připustit, že jako veterán není člověk, který je zasloužilý, a veterán je člověk, který se účastnil vojenských akcí a přežil. A můžeme ho mít rádi a nemusíme. Tak teď jdeme na vaše otázky, vážení přátelé. Takže dobré pozdní odpoledne. Gratuluji panu Davidovi k mandátu europoslance a mám dotaz. Jak jsou nominováni eurokomisaři? Je to podle výsledku nejsilnější strany v každém státě? Nebo si to prostě rozdělí nejsilnější frakce? Mám na mysli, když vyhrál v Itálii Salviniho, vyhrála Salviniho Liga, a ve Francii Le Penová, tak jestli mohou žádat eurokomisaře tyto strany? Děkuji za odpověď, posluchač Michal z Moravy. No, tady asi dochází k záměně tedy šéfa Evropské komise a eurokomisaře. Eurokomisaře nominují jednotlivé země, to znamená, v podstatě nominuje ta strana, která tam vyhrála volby v době, kdy se tedy ten eurokomisař nominoval. A ta nominace je vždycky politická, mohou vybrat třeba nějakého odborníka na mezinárodní politiku nebo odborníka v té oblasti, ve které zřejmě bude působit. Kdežto tedy šéf Evropské komise, ten je vybírán na základě jaksi dohody v rámci těch frakcí v Evropském parlamentu. Jo? To je prostě jiný způsob volby. Ale nominují to předsedové těch stran anebo premiéři těch zemí, ty eurokomisaře? Já vím, že premiér Babiš už oznámil, že on bude nominovat. Ano, nominuje to vláda, a samozřejmě, když nějaká politická strana má v té vládě většinu a nemusí se tedy dohadovat s těmi ostatními koaličními partnery, tak je to na nich, ať chtějí nebo nechtějí. A kdyby Babiš řekl, že je mu to jedno, ať třeba eurokomisaře nominuje koaliční partner, no tak je to na něm, ale to se celkem nedá očekávat. No samozřejmě, on už to taky jasně řekl. Další dotaz. Zdravím jak Ivana Davida, tak pana Kapala. Blahopřeji Ivanovi ke zvolení, ale tím boj nekončí, ale začíná. Uvažuje Ivan David o zřízení speciálního webu, kde by průběžně informoval o svých aktivitách v Bruselu? Díky VL Vladimír Černík. Nevím, jestli VL je Vladimír. Jo. No, je to Vladislav. Vladislav? Ano, já ho znám. Já se, tak to je jiný, protože já se taky používá, píšu kolikrát VL a jsem Vladimír. Ano. No tak
Já se angažuji v občanském sdružení, teď se to jmenuje Zapsaný spolek Nová republika, my máme tedy web Nová republika, který denně navštěvuje 20 až 25 tisíc, výjimečně i více lidí, tedy je připojeno tolik počítačů, abych byl přesnější. Já nevíme, kolik lidí to čte, protože jich může být více i méně, protože někdo to čte jak zaměstnání, tak doma nebo na chatě, čili se připojí za den třeba dvakrát. A vedle toho tedy mám svoji webovou stránku, kterou přímě řečeno jaksi nepoužívám, protože už mi na to nezbývá čas. A je mi to vytýkáno asi právem, ale já se neumím rozkrájet, čili je potřeba jaksi vážit priority. Jo. A já vzhledem k tomu, že jsem nejstarší ze všech europoslanců za Českou republiku. Jo? Ano. Pan generál je o 3 roky mladší. Aha. Tak jako příliš neuvažuji o tom, že bych ještě někdy kandidoval. Čili já nepotřebuji propagovat sám sebe. Mm-hmm. Ale myslím si, že je třeba propagovat myšlenky a jak si spolupracovat s politickou stranou, která mě nominovala. Dotaz, který jsem tady měl, já jsem slíbil, že se vás zeptám. Jste členem SPD, anebo jste byl zvolen jako nezávislý za SPD? No, jsem členem SPD. No, asi to byla otázka, od, že od března, ano. Takže jste členem, ano. Ano, jsem členem. Tak, to jste mi někdo ptal už v týdnu nějak, já jsem si říkal, já se na to pana Davida zeptám, teď jsem se na to vzpomněl. Dobrý večer, pane Kapala, pane David. Neumí oslovovat. Za prvé, většina států v EU má cirka 20 poslanců. A čím méně obyvatel má členský stát EU, tím nižší je počet hlasů na jedno křeslo. Tedy cirka jeden český volič se rovná dvou německým. Za druhé, k obecnému nezájmu o politiku. Citát Bismarcka. Nezajímáš-li se o politiku, můžeš si být jist, že politika se zajímá o tebe. Za třetí, 120 tisíc lidí se rovná cirka 2,5% ve volbách do poslanecké sněmovny České republiky, píše Jiří Neuberg. Já, abych se vám přiznal, pane Neubergu, tak tady jste nám vysvětlil to, co my víme, nehledě na to, že, co, pane Davide, co říkáte tomu srovnávat, že 120 tisíc lidí se rovná přibližně 2,5% ve volbách do poslanecké sněmovny. Jaký to má, jakou to má spojitost? No, to se musíte zeptat tazatele, já nevím. Já to taky nevím, protože něco jiného je... Já jsem rád za ten citát, jak si... kancléře Bismarcka, protože já jsem tady řekl něco velmi analogického a nevěděl jsem, že něco takového ku podivu řekl již Bismarck, ale ono se to nabízí, takové konstatování, ale jinak já jsem si jist, že to není pravda, že naopak ty menší země jsou poněkud zvýhodněny, nikoliv, že by měly více hlasů na jednoho kandidáta. Jo, například Malta by možná neměla vůbec žádného europoslance a myslím, že má dva. Nebo, prostě ty menší země jsou lehce zvýhodněny. Jo, ono to samozřejmě v tom celkovém součtu nehraje podstatnou roli, ale není pravda, že je tomu naopak. Další dotaz. Dobrý večer. Zatímco Hamáček vyhrožuje občanům České republiky za jejich příspěvky na sociálních sítích, tak profesionální týmy barevných revolucionářů tady pořádají rozvrat republiky. Tajné služby nic. Maximálně vydají zprávu o vlivu Ruska a fake news. Babiš to nechává vyhnít, na tajné služby nepůsobí. Je to dobrý nápad? Ptá se Jiří. A co je dobrý nápad? Jestliže Babiš to nechává ty demonstrace vyhnít. No a co s tím jako jiného může dělat? Jako? Přesně tak. Je to dobrý nápad, no on nic jiného dělat nemůže. Zkrátka, no, on to tady prohlásil, pane doktore. Tak, ať ty lidi to, k volbám, založí si politickou stranu a vyhrajou volby. Tyto aktivity zpravidla vyhnijou. Jako jejich velkými nepřáteli jsou mrazy,
prázdniny, deště. Dovolené, ano. Dovolené, čili celá řada jaksi velmi nepříznivých okolností a taky samozřejmě ztráta entuziasmu. Ti lidé, kteří tam chodí demonstrovat, jsou frustrovaní ve svých potřebách. Aniž bych se tomu posmíval, tak často je to proto, že jsou prostě naštvaní z celé řady jiných důvodů. Tak jako někteří fanoušci, když jdou na fotbal, tak se tam jdou trošku vyřvat, protože jich tam je víc a oni cítí svoji sílu. Ale. A mají menší pocit odpovědnosti, když to dělají ty ostatní. Takže to je celkem motivace docela zřetelná. Spokojení lidé nechodí protestovat, jo? To je známá věc. Jinak ještě k tomu, k těm 120 tisícům lidí, tak za prvé ten odhad nebyl kvalifikovaný, ale takto odhadl Mikuláš Minář, tedy organizátor Milionu chvilek, že tam bylo 120 tisíc lidí, tak já jsem žádný jiný kvalifikovanější odhad neviděl. Já vím, že když byly odborářské stávky, tak tam odboráři tvrdili, že tam bylo 120 až 140 tisíc lidí, policie uvedla 80 tisíc lidí na Václaváku. Tady jsem žádné jiné číslo oponentní neviděl. To je jedna věc. Další věc, znova opakuji, nejsem stejně asi jako příznivec pana Babiše, ale to, co prohlásil, ať si založí ty lidé politickou stranu, ať vyhrajou volby a pak bude směřovat stát podle jejich vůle. Ale tohleto, to nemá na chod republiky asi žádný význam. No, já si myslím, že kdyby vznikla naprosto nová nečekaná situace a naléhavá potřeba něco řešit, tak bych si dovedl představit, že bych taky třeba šel protestovat na Václavský náměstí. Ale tady nevznikla žádná nová situace. To, co se děje, je už dlouhodobě známo. Bylo to známo již před volbami. Přesto tedy pan Babiš vyhrál, jako můžeme se tomu divit, můžeme s tím nesouhlasit a to je tak asi všechno, co s tím můžeme dělat. Takže možná, že příště nevyhraje, otázka je teda, jak dopadnou příští volby. To je taky otázka. Protože vidíme, jak se ty politické strany vyvíjejí pozoruhodně. Čili jako proč ne, tak mohou jít protestovat. On taky prohlásil, že je hezký, hrajou tam nějaký muzikanti, takže si tam jdou na koncert. Ano, jedna věc je... No, on to samozřejmě zlehčuje a mu se nelze divit, ale... Tak je to jasné, každému politikovi by bylo nepříjemné, kdyby proti němu protestovali lidi. Tak na Slovensku se to povedlo. Povedlo, ano. Ta taková barevná revoluce, tak... Ale tam byli dva mrtví. No, tak samozřejmě ta krev vždycky to zesiluje. Ano. Ten účinek, proto taky tehdy 17. listopadu tam ležel student Šmíd, že? Protože bylo potřeba to posílit, proto bylo potřeba najmout střelce na Majdanu, aby postříleli jak policisty, tak i protestující, aby bylo možné tu situaci vyhrotit, protože byla patová. Ano. Tady to neočekávám. No, tady, já z toho mám strach. Tady to neočekávám, samozřejmě se mohu mýlit, ale obávám se, že přeci jenom, já nechci říkat, to zní strašně, že každý metr na východ je znát, jo, ale přeci jenom jako ta Ukrajina je trochu někde jinde a má trochu jinou tedy politickou tradici a hodnota lidského života je trochu jiná a ta organizace je tam trochu jiná, přeci jenom je tady více demokracie a o něco obtížněji se tady ututlávají věci a umlčují svědci a podobně. Čili myslím si, že to asi ne. Jo, čili... Já se neobávám tím, pane doktore, že by se tady najmuli střelci, i když i takové fámy tady byly, že jsou nějakou vědnený a tohleto. Já se toho se neobávám, ale já jsem zažil útok na Aeroflot. Já jsem u toho byl. A viděl jsem, jak to vzniklo. Musíte vysvětlit mladším
posluchačům, co to bylo. No, to bylo naše vítězství nad tehdejším Sovětským svazem. Bylo to už po srpnu 68, bylo to v březnu 69. A tenkrát byl vyhrocený ten zápas s Ruskem a vyhráli jsme 4-3. A my jsme byli v Praze, protestovali jsme jásali třeba hesla, já se mám to do dneška. Neměli tam svoje tanky, tak dostali 4 branky. Jo. Tarasové bu, Brežněv ti dá přes zubu. A ocitli jsme se s bratrem čirou náhodou u Aeroflotu. A tramvaje na nás cinkali, vozili vlaječky, no všeobecná sláva. No, no, já si to pamatuju. A najednou se tam objevili dva chlapy, oba byli stejných kožených bundách. A křičeli s námi všechno a najednou od někud se vzali, kde se vzali dlažební kostky. A tyhle dva chlapy tam hodili každý do toho výkladu toho Aeroflotu jednu kostku. A davová psychóza. Hned někteří výkukové tam se dělal zrovna podchod. A tam byly tam kostky složené. Já to pamatuju, se dělal podchod uprostřed Václavského náměstí. Ano. No. Tak tam potom tu ti lidi a už to jelo a už se ten Aeroflot totálně zničil. No, prostě byly to dobře pracení provokatéři. Přesně tak, přesně tak. A z tohohle toho, já z tohohle toho důvodu, že jsem u takové věci byl, tak si říkám, 120 tisíc lidí, řekněme, že to byla pravda, kdyby se tam našli některý takovýhle provokatéři, tak se to zvrhne v něco podobného, jako bylo Aeroflot. Tehdy jsme měli veliký štěstí, že tam bylo plno těch lidí na tom Václaváku, že se tam ty pohotovostní jednotky nedostaly vůbec. Jo? Ale z toho já mám strach. Nemyslíte si, že k tomu může dojít tady díky té davové psychóze? Já nejsem odborník, to je otázka spíš na někoho, kdo má blízko k tajným službám a podobně, k policii. Já si myslím, že prostě na tom Václavském náměstí nepochybně je spousta lidí, kteří tam, jak se říká česky, dávají bacha, jako co se děje. Já jsem taky přesvědčený. A že kdyby se tam objel nějaký provokatér, tak samozřejmě oni vědí přesně, co mají dělat. Jestli ho mají krejt, anebo jestli ho mají jako zbalit. Čili myslím si, že tyto síly mají nějakým způsobem pod kontrolou. Pod kontrolou. Máme tady další dotaz. Dobrý večer, páni vlastenci. Z které osoby nebo strany v České republice je panu Davidovi zle, které strany nebo osobnosti, a naopak, u které strany je mu, nebo která strana je mu nejbližší? No tak to je otázka jasná, že jo, to je, teď jste za SPD, ale z které strany a osobnosti je vám zlé? No já bych se takhle nevyjadřoval, možná, že to je tím, že v té politice působím velmi dlouho, byť třeba jaksi v různé výši, takže bych se takhle nevyjadřoval, že mi z ničeho zlé, ale řekl bych, že prostě jsou politické strany, ke kterým mám blíže a ke kterým mám velmi daleko, tak jako nejdál mám asi k TOP 09, Starostům a nezávislým takzvaným, Lidovcům, to jsou asi ty strany, ke kterým mám jaksi nejdál. Politicky. No. Potom jsou takové strany, ke kterým mám rovněž daleko, jako je ČSSD a ANO a komunistická strana, ale jako není to tak daleko. No a potom samozřejmě pro mě nejpřijatelnější pochopitelně SPD, což samozřejmě jako neznamená, že bych jako byl zcela nekritický. Ale. Protože samozřejmě v každé straně jsou lidé různí, jak to zaznělo hezky v tom filmu Obecná škola. A prostě s některými lidmi se vždycky vychází lépe, s jinými hůře. A, je to tak, a i v rámci těch politických stran existují velmi různé názory a ne se všemi mohou souznít. Ale prostě je to strana, ke které mám daleko nejblíže a myslím si, že bude-li se vyvíjet tím směrem, jaký bych si představoval, takže má docela dobrou perspektivu mít právo zastupovat občany České republiky. Tak teď můžete hovorit. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kapele, zdravím vás.
Sklenář Pavel Tednář. Povídejte, slyším vás. No, no, slyším. Moment, tak. Slyšíme, musíte to povědět. No, sklenář Pavel Turnov. Ano. Dobrý večer, pane. Dobrý kapele. Večer. Zdravím a pozdravuju velice a chci poblahopřát panu Davidovi. A mám dva krátké dotazy, jestli mě slyšíte. Slyšíme vás velmi dobře. Dobře. Tak bych se chtěl pana Davida zeptat na jednu věc. Proč už na Nové republice, kterou samozřejmě sleduju velice, jsem členem občanské sdružení Nové republiky, proč už se tam dlouho nevyskytl Petr Dňoubalík? To je jedna otázka. A druhá otázka je ta, jestli by se vyjádřil nějak aspoň svůj názor vůči tomu, co schválila vláda o tom přísunu 40 tisíc Ukrajinců na naše pracovní místa. Toť vše. Děkuji pěkně a mějte se hezky. Tak otázky byly dvě, pokud se jedná o Petra Dňoubalíka. No tak Petr Dňoubalík je povoláním učitel. On se angažoval zejména tím, že kreslil obrázky a v jisté době přestal kreslit obrázky, už je to dlouho asi. Tak 2-3 roky a řekl, že nějak ztratil chuť do toho, ale to není nějaká nechuť v Nové republice, ale že prostě tak znechucí, že je mu zatěžko tedy o tom nějak uvažovat. Je to citlivý člověk a občas píše články, zejména napsal sérii článků, když byl na dovolené na Krymu, tak napsal sérii článku o Krymu. Pokud se jedná o tu druhou otázku, kterou jsem zapomněl, já taky. Ježišmarja. To je typické, vážení přátelé, to je typé, když dáváte dvě otázky, takže se při odpovědi na tu první zapomene ta druhá. Tak proto prosím, dávejte vždycky jenom jednu. Počkejte, já si snad vzpomenu. Nebudeme to lámat přes koleno, máme tady další telefonát. A prosím, jednu otázku vždycky. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Standa Cerman z východních Čech. Stište si ale prosím vás rádio, my tam slyšíme rádio. Už jsem ho vypnul. Tak, dobře. Standard Cerman z východních Čech. Já bych se chtěl pana doktora zeptat jako odborníka, co si myslí o tom videu, jak se objevilo ty jeho kolegyně z Pirátů, jestli to je provokace, a nebo vůbec co si o tom myslí. Myslíte tu s tím kroužkem v nose? Přesně tak. Já jsem to video neviděl, já jsem slyšel, že existuje nějaké takové video. Takže těžko ho mohu komentovat, protože jsem ho neviděl. Já si myslím, já ho viděl, mám ho dokonce... Tak to, pane Kapale, tak mu to zopakujte, co se tam děje. No, jako, to ne... jako pan David jako politik se k tomu radši nechce vyjádřit, no, ale já, jako, bylo jako... by to zajímavé, jak z toho politického, tak z toho odborného hlediska. Tak jako, děkuju, zatím naschledanou. Jako občan se k tomu nemohu vyjádřit, protože jsem to neviděl prostě. Jo. To není výmluva, já jsem to opravdu neviděl. Ona se tam tancuje tam, dělá si tam, říkají tomu čára, jak no, si nasávají. No, a kokain. Kokain a hraje na ukulele strašlivě a prosazuje v podstatě nějaký typy drog, který já ani neznám. Tak jak, tohle to je europoslankyně za Piráty do Evropského, jako do Evropského parlamentu. No tak já zopakuji tu oblíbenou tezi, že každý má příležitost se znemožnit, někdo větší, někdo menší, ti, na které je lépe vidět, se mohou snáze znemožnit. A někteří toho využijí a někteří jak si tu příležitost minou. Já jsem si vzpomněl na tu druhou otázku, to je, se týká těch ukrajinských dělníků. Jo, o tom jsme už hovořili tady často. No, kteří sem přicházejí. Já si myslím,
že to může být samozřejmě pracovní příležitost pro ně a příležitost k obživě. Můžeme to vnímat pozitivně, že to podporuje naše hospodářství, ale současně vždycky odchází do zahraničí ta aktivní část obyvatelstva, která tím svým odchodem vlastně oslabuje tu vlastní zemi, kde tedy zůstanou ti lidé jaksi méně pracovně schopní zpravidla. Nemusí to tak být vždycky, protože od někud naopak odcházejí ti, kteří nejsou schopni se uplatnit, ale většinou je to tak, že odchází ta aktivní část obyvatelstva, která ochuzuje zbytek té populace. Tak ono tady u toho je nejhorší, že pan ministr Petříček prohlásil, že těch 40 tisíc ukrajinských dělníků by mělo být zvýhodněn oproti českým tím, že by dostávali 1,2násobek toho té mzdy, kterou dostávají ty čeští dělníci. A to je právě něco, s čím já osobně souhlasit nemůžu. Kdyby řekl, že budou dostávat tolik, jako dostávají Češi, tak to je něco jiného. Ale proč by měli ti ukrajinští dělníci dostávat 1,2násobek platu českých dělníků? To by měl mít pan Petříček příležitost to vysvětlit. Nevysvětlil, jenom, že on to řekl, že aby nebyli prý podhodnocováni, tak je teda nadhodnotí. Nechápu ho. No, tomu taky nerozumím. No. Tak vezmeme další telefonát a potom vezmeme SMSku. Budu střídat jednou SMSku, jednou telefonát, aby se dostalo i na SMSky. Takže telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Ještě jednou, Pavel Kudnova. Ta druhá otázka zněla, co říká pan David na přijmutí 40 teď jsme o tom hovořili. Ukrajiny na naše místa. Teď jsme o tom hovořili. Teď, když jste volal, tak jsme o tom hovořili, protože si pan David vzpomněl. Tak jo. Tak jo. Tak dobře. Díky. Já si to pustím ze záznamu. Ano. Naschle. Tak další otázka. Dobrý večer oběma váženým pánům. Jsem velmi ráda, že jsem na doporučení pana Kapala zakruškovala jedničku a osmičku. Názory pana doktora jsou mi velice sympatické a je vidět, že když má někdo pevný charakter, neskazí ho ani účast v politice. Ale je to velká vzácnost. Děkuji a smekám pomyslený klobouk. Olga Králová z Dobronína. Tak no, co vy na to? Já nevím, jestli je to otázka. Myslím, že to není. Abych to krátce komentoval. Tak samozřejmě, jak si politika přitahuje různé lidi. A všichni, kteří působili v nějaké politické straně, tak mě jistě dají za pravdu, že přitahuje často lidi s různými extrémními osobnostními rysy, abych tak řekl. A různé lidi bažící po sebe uplatnění, jak se říkalo ve starých učebnicích psychiatrie, nebo lidi s různými jaksi bizarními nápady a přesvědčeními a jaksi neuměrné snaze prosadit svoji osobu a podobně. Ale samozřejmě, že pro veřejnost jsou viditelní zejména ti, kteří dosáhli nějakého významného postavení v politice, kteří se prosadili, ale je potřeba si uvědomit, že o dva zády víc je těch, kteří jaksi pracují v těch politických stranách na nějakých nižších pozicích, jako aktivisté nebo jako volení funkcionáři, ty také dělají jaksi užitečnou a důležitou práci jako ve prospěch cílů té politické strany. A pokud někdo se dostane na vyšší místa, tak to znamená, že se jaksi na těch nižších místech nějakým způsobem osvědčil. Ale teďka, co to znamená osvědčil? To může znamenat, že se jaksi zalíbil někomu ve vedení, kteří si řekl, no tenhle člověk je všeho schopný, ten se mi hodí. A tenhle ten člověk jako má názory, které se mi nelíbí a mohl by mě ohrozit, tak ten jako nikam už nepostoupí a je potřeba obejít jaksi ty vlivné
členy příslušné organizace, aby už ho nikam nenavrhovali. Že? Čili takhle se postupuje a čili jak vzpomněl jsem si na takový aforismus, že se s lidmi někdy jedná jako s lahvemi, že ty netypizované vyhazujeme. Jo. To je hezký, to se mi líbí. Ano, ty vyhazujeme. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo, povídejte. Dobrý večer, vážení pánové. Zdraví Pepa ze severu. Chci pogratulovat panu Ivanovi Davidovi dosažení mandátu pro nás důležitého. A nemám ani otázku, jenom chci tu demonstraci, tady jak jsme se bavili, já teda nechápu osobně začátek od 6:30. Jo, tam bylo 18:30. Já mám 4 děti a já v 18:30 napouštím vanu, jo, prvnímu třeba. A nechápu, jak tam dostali tolik lidí v tuhle hodinu. Jo. Nevím, a pak mě překvapil pan Špidla, hol dostal toho, já jsem si myslel, že panu Špidlu tenkrát jako vláda za pana Grosse a takhle nastupujícího vyhodila, nebo jako by se ho zbavili, ale on viděl víc než ostatní, takže proto dostal to místečko, protože už ho měli vyhlídlýho tyhle z těch hujeři z té Evropské unie. A děkuju za krásný večer. Dnesky se to poslouchá a začneme spolu. Dobrou noc. Dobrou noc. No já si myslím, že hodně lidí prostě v tu dobu nenapouští vanu. No. Že to, kdyby všichni napouštěli vanu a měli 4 děti, tak asi ty demonstrace budou vypadat jinak. No. Mám tady další SMSku a bude mě zajímat vaše komentáře. Dobrý večer, mám takový názor, že když naši zemi osvobodili za druhé světové války podle mainstreamu Američané, podle letošních oslav to tak vypadá, tak v roce 68 za naši svobodu bojovali i Rusové, za což se nám omluvil i sám Putin, píše Emma. Tak jak by se to okomentoval? No to je samozřejmě vždycky záleží na tom úhlu pohledu, jako s kým se tedy stotožňujeme, solidarizujeme, kdo je nám bližší a jestli něco pokládáme za osvobození nebo okupaci, tak samozřejmě Hitler taky osvobozoval východní země od bolševismu a přitom jako vyvražďoval obyvatelstvo, které by mohlo jaksi přispívat k bujení bolševismu. Čili jako jsou lidé, kteří to pokládají za dobré a samozřejmě, že i ten Sovětský svaz měl nějaké jiné cíle, než jenom prostě za velkých obětí osvobodit jiné země. Čili oni pochopitelně měli zájem, protože Rusko bylo vždycky ohroženo, takže ohrožení můžete bránit také tím, že získáváte jakési předpolí, že není tak snadné vás napadnout, to znamená, že jste obklopeni státy, které jsou jakousi přehradou proti vlastnímu napadení. Nárazníkové pásmo se to ano, říkalo se tomu kordon sanitér například. Kordon sanitér. Za první války. Ano, ano. Čili jako ta snaha tady nepochybně byla, ale přece ti řadoví vojáci nenesou jaksi odpovědnost za nějakou velmocenskou politiku. Čili myslím si, že je třeba se na to dívat jaksi z hlediska těch obětí a že Rusko neslo jaksi velkou tíži těch operací daleko větší než jakákoliv jiná země na světě a je tedy potřeba si uvědomit, že je jim třeba poděkovat a jaksi upřímně řečeno, jistě to nebyla náhoda, že k tomu vylodění došlo až tak pozdě, protože bylo potřeba počkat, až to Rusko dostatečně vykrvácí a je zřejmé, že tady byly po druhé světové válce těsně síly, které chtěly v té válce pokračovat a které chtěly to oslabené Rusko nebo ten oslabený Sovětský svaz jaksi konečně zlikvidovat. Protože... No, to byla silná síla, to byl Winston Churchill. Ano, to byl vlastně Churchill. A jenže on jaksi narazil na to, že i ti Angličané, kteří byli v uvozovkách jenom bombardováni,
tak už té války měli taky plné zuby, takže tehdy jaksi prohrál volby Churchill. A to byl nikoli jediný důvod, ale jeden z důvodů, proč prohrál volby, že jaksi chtěl pokračovat v nějakých vojenských akcích. Jinak já jsem, pane doktore, dneska četl, že největší operace druhé světové války byla Overlord, den D, protože bylo přepraveno 1,5 milionu lidí za velmi krátkou dobu. Ano, co se týče logistiky, tak to byla největší operace. Ale že to bylo i nejmasovější. Ale to není pravda. Nejmasovější válka a bitvy byly na východní frontě, protože třeba u Stalingradu bojovala původně i se všemi tedy satelity německými 1,2 milionu mužů proti postupem času až 1,5 milionu sovětských vojáků. Takže tam bojovalo mnohem víc, než bylo vyloděno tady. To samé bitva u Kursku, ta, co se týče toho... To největší tanková bitva všech dob, ale tady zřejmě samozřejmě záleží na tom, jak si stanovíme ta kritéria, co je to operace, jestli teda operace může trvat 2 měsíce nebo 2 dny. A to vylodění, to bylo úspěšné, to nikdo neříká, ano. Ale zajímavé je, já jsem teď měl pořad cyklus o severu proti jihu válce v Americe a tam padlo nejvíc lidí, tolik lidí, 8,5 milionu až 9 milionů lidí a toto je daleko víc než ve všech následujících válkách od roku 1890, včetně obou světových válek. Nikdy tolik Američanů nepadlo. Například v Rusku padlo 25 milionů lidí, z toho 18 až 20 milionů vojáků. To nevím, jak tam byl určitě vysoký podíl těch civilních obětí, docházelo k masovému vyvražďování. Ten ústup byl tak rychlý, že jaksi se nepodařilo evakuovat to obyvatelstvo, bylo to prakticky nemyslitelné. Německá armáda, když postupovala, tak samozřejmě vypalovala vesnice, aby se tam ti lidé nemohli vrátit a tak dále. Takže to bylo opravdu masakr a jako upřímně řečeno, byl to vlastně největší snaha vyvražďovat nějaké národy. To byla genocida Slovanů, ano. Ano, byla to největší genocida, jak si v nám známých dějinách. No. Jo. Teď jsem si vzpomněl, přes 5 milionů vojáků na frontě Rusů padlo a zbytek padlo bylo civilní obyvatelstvo při tom vyvražďování. Takže takhle to bylo, ano. Pane doktore, mám tady zajímavý SMS-ku. Zdravím oba ve studiu i posluchače. Dostala jsem e-mail, který jsem vám přeposlala, já jsem to ještě nečetl. Do schránek chodí letáky výzvy k protistátním akcím. Asi americká ambasáda, to je opravdu hrozné. Zdravím oba vlastence, Jana z Budějic. Tak co říkáte, že chodí lidem do schránek? Já jsem to neviděl, nevím, o co se jedná, nevím, jaký to má charakter. Jak je to masové, nevím. Asi tam ty lidi volají na příští týden na tu Letnou, ne? Když tam tím je. Já bych nespekuloval, prostě nevím. Nevím, já jsem to taky neviděl. No. Já se na to podívám, paní Jani. Tak, další. Zdravím pana Kapala, pana Davida. V minulých vysíláních tu padly dotazy sice na pana Okamuru, co je pravdy na tom, že se tu vesele budují střediska pro migranty. Můžete na to říct si svůj názor? Děkuji, Pavel Zmíta. No tak... Já nejsem o tom podrobně informován, ale slyšel jsem, že jsou tady takové instituce nebo taková zařízení, kde se tedy počítá s ubytováním většího počtu migrantů. Neřeknu vám žádná přesná čísla, nejsem o tom podrobně informován. Dá se to předpokládat, že tomu tak je, což samozřejmě někdo může říct, že to není jaksi žádný důkaz a že to je šíření poplašné zprávy, ale jako upřímně řečeno,
Jestliže ti migranti mohou víceméně bez problémů procházet přes hranice, tak na druhé straně by bylo jaksi neodpovědné nepočítat s tím, že dojde k takové situaci, kdy bude potřeba někam umístit nějaké množství prostě osob, které tady jsou nelegálně a jsou migranty, takže je potřeba někam dát. Že? Já o těch počtech nejsem informován. Tak tady já vím třeba od lidí z Moravy, myslím, že v Prostějově, tak tam ministerstvo vnitra koupilo nějaký domy, kde ubytovali tyhle ty migrantské rodiny. A teď nevím, jestli už mají ten azylový pas, nebo jak to je, to nevím. Každopádně, ale ze 3 nezávislých zdrojů pracujících na letišti, na Ruzini, tak vím, že podobně, a to už se prokláklo, v Německu profláklo i do mainstreamu, že se tam pravidelně v noci přivážejí letadlama migranti, které nejezdí k terminálům, ale rovnou do garáží, je do hangáru, kde na ně čekají autobusy a ty rozvážejí na ty ubytovny. A něco podobného se děje i u nás, že nám v noci přivážejí letadla tyhle ty. A říkám, od 3 lidí z letiště, přičemž jedna byla přímo účastná stevardka. Takže pravděpodobně by si to asi nedovolila říct, kdyby to nezažila, že jo? Takže a navíc máme tady asi 1,5 miliardy korun. Já bych byl opatrný, protože to sám nemohu nějak ověřit. A já to říkám samozřejmě, od těchto lidí. No. Ale upřímně řečeno, jako kdo věděl za války o existenci koncentračních táborů, byly v nich miliony lidí. Ani, ano, Židi nevěřili, že to existuje. Ano. Až když se o tom přesvědčili, tak už bylo pozdě, že to existuje. Tady dobrý večer, vážení pánové, a gratulace k volbám panu doktorovi. Dnes přímý dotaz nemám, ale chci poděkovat za pěkný pořad. Je vždy velice příjemné poslouchat kultivovaný, vyzrálý a moudrý projev pana doktora Davida. Snad i poslanecké vytížení mu dovolí pravidelně v těchto pořadech vystupovat. Hodně zdaru a štěstí v mandátu i osobním životě. Se srdečným pozdravem, Jirka z Pardubic. Děkuji za psání, upřímně řečeno, vím jenom do jisté míry, do čeho jdu, protože se to nedá tak úplně vyčíst, ale mám naplánované schůzky s lidmi, kteří mají zkušenosti a kteří mě poučí, čeho se dá dosáhnout a jakým způsobem a čeho se dosáhnout nedá. Já osobně vás budu potom otravovat, jak vás, tak pana generála Blažka, abychom v době, kdy budete tady u nás, aspoň jednou za měsíc a půl, si udělali ty pořady a dostávali jsme přímý informace, co se děje. Já to pokládám za jeden ze svých hlavních úkolů, informovat veřejnost o tom, co se reálně děje. Přesně tak. Neboť toho budu svědkem a nebudu muset říkat, že to nemám ověřeno a podobně. Tak máme tady tak tady mám upřesnění z těch jmén, teda těch. Největší operace byla operace Bagration. Operace Bagration trvala asi 6 měsíců, takže já jsem počítal to masové nasazení v tom Stalingradě. Jinak, pane Neubergu, na našem archivu máte velmi dlouhý cyklus, podrobný cyklus druhá světová válka, kde o tom hovořím, včetně přesných čísel, kterých si samozřejmě za půl roku nemůžu pamatovat. Tak to bylo zničený armádus. Takže ano, tady 7 milionů těch vojáků padlo a 20 milionů civilistů. Pan Jiří Neuberg je člověk, který velice rád nás upřesňuje. No, dělo, proč tak, ne? Proč ne? No. Takže buďme upřesňováni. Buďme upřesňováni, samozřejmě. No. Ale tak, máme po 9. hodině. Pane doktore, díky, že jste si na nás udělal čas. Děkuji za pozvání. Přeju vám zaprvé, abyste si to užil ještě volna, než začnete pracovat v Evropském parlamentu, a potom vám přeju hodně silné nervy, protože tam to asi bude potřeba. A ať se vám daří dobře vyjednávat podmínky s těma frakcema i dalšíma, kromě jenom ENF. Takže přejeme vám do práce, jak do osobního života za Svobodné rádio, tak pracovního, jenom to nejlepší. Děkuji. Tak vážení přátelé,
to bylo s dnešním pořadem, z dnešního pořadu všechno. A já se s vámi teď budu loučit. Pustíme tam teďka nějakou písničku, já si teď vybírám písničku. No, asi tam pustíme a pustíme tam Fouska, ten už tady dlouho nebyl, a já v studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.